Právě nám začalo druhé semifinálové kolo a já tady mám před sebou první kapelu Sunset. Ahoj. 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 Tak pánové a dámo, jak se vám dnes hrálo? Dobře. Dobře, dobře. Až na ten začátek trošku selhalo vybavení, co se rární, ale... Odešla tady rární šlapka, takže prostě... Technický problém, ale vyřešili jste to v pohodě. Vyřešili jsme to. Učili jsme si šlapku. Tak mi řekněte něco o sobě, o kapele, jak jste se dali dohromady, jak to celý začalo. No my úplně původně jsme se dali dohromady tady s manželkou, ale je to už hodně let a fungovali jsme pod jiným názvem a vlastně v tomhle seskupení hrajeme jak dlouho, pár měsíců se dá říct v podstatě. No rok a něco. No, tak 12. Ne, s Alexem někdy od května. No s Alexem někdy od května, s Basákem, takže zhruba 3/4 roku. A koncertujete nebo co máte za sebou? No my si říkáme, že radši líp a málo často, než hrát každý týden, takže pár koncertů jsme odehráli pro naše nejvěrnější a snažíme se trošku do toho šlápnout. Takže chystáte nějakou desku nebo? My jsme pořád chystali, ale není čas. Není čas, ale... takže někdy v budoucnu možná. Někdy v budoucnu jo, chtěli bychom určitě, ale tak jako není čas jenom prostě na to hraní. No. Takže v příštím roce. Takže snad. Takže snad nějak tak. A ještě mi řekněte, skládáte si vlastní tvorba, to je určitě, že jo, je to tak. A texty výhradně v češtině nebo v angličtině taky občas? Ne, jenom v češtině. Jenom v češtině. Jsme tak jako rádi, aby nám všichni rozuměli. A v angličtině jsme neskoušeli nikdy nic a myslím, že ani jako neskusíme. Neskusíte. Já myslím, že anglický text bych napsala i já dobrý. A nějaký vaše největší cíle, co teďko máte, co jste si teďko nastolili, jestli jsou nějaký cíle? Vyhrát tuhle soutěž. Vyhrát skutečnou ligu, je to tak? No, tak to je samozřejmě první krok. A pak vyhrát všechno ostatní, co se dá. Dobře, tak já vám budu držet palce a děkuju. Děkujeme. Díky. Čau. Díky.